Ahoj, já jsem Ondra a tohle je 10 věcí, bez kterých nemůžu žít. Jsou stejně tak důležitý, jak třeba moje plíce, játra, ledviny. Takže do kamery, jo, takže špatně vidím. Takže pro mě jsou velmi nezbytné brýle na dálku. Nevím, kolik mám dioptrií, myslím, že tam nejsou ještě 2, ale už skoro jo. Teď mám nový, tak já doufám, že si je zase někde nenechám nebo nerozsednu. A jelikož se rád dívám na filmy, tak bez nich bych to asi dělat nemohl, bohužel. Co je blbý, tak na koncertech nezvládám mít brýle a zároveň koncertovat. Takže jsem slepej a tak nějak tuším, kdo tak mohl přijít a rozeznávám obrysy lidí a snažím se hodně mžourat. Další věc, kterou tady mám, tak je zapalovač. Kdybych si chtěl zapálit třeba svíčku nebo něco jiného. Hranici třeba, když jsou čarodějnice, že jo. Už mě provází od Gimplu po kapsách. Zprvu to mamka neměla ráda, pak si na to zvykla. Tady je. Tohle není ani poplašná siréna, ani pepřák na medvědy, je to lak na vlasy. Mám takovou jako slabinu moje vlasy, protože když je nemám udělaný, tak vypadám tak, jak nechci, abyste věděli, jak vypadám. Právě proto je tohle nezbytná záležitost a kluci v kapele ví, že není radno mě fotit nebo natáčet, když neprojdu tady tímhletím, nebo pod tady tímhletím. Pak tady mám prstýnek, tenhle ten zrovna je můj nejoblíbenější. Mám ho na každém koncertu a je vlastně na něm napsaný Olim, což znamená takovou něco tu bytí, po čemž je vlastně naše písnička třeba Karavana, protože existenciální nihilismus mě provázel dlouhou dobu. No a je tam lepka a celkově prostě mě to přijde strašně fajn a mám rád tady tyhle ty žitný věci. Nevím, jestli žito, možná pšenice, ale je to starý. Potom tady mám ovladač na ponorky, anebo taky na PlayStation, který rád hraju. Dřív jsem hrával na počítači, ale jelikož jsem se začal být závislý na Vovku, tak jsem se z počítače zbavil, dal jsem ho sestře, od té doby ho nemám. Pořád na Vovko myslím, každý den, i teďka je to těžký, ale tohle to je super. Náhražka, mám rád třeba Uncharted, Last of Us. Teďka jsem se pustil do něčeho, že si pak budu vyčítat, že jsem něco nezmínil, nicméně ty třeba bych zmínil. Další věc, co tady mám, je fixa a nevypsaná. Je to centropenka, kterou se podepisujeme na koncertech a je nezbytná. Měl bych si to uvědomovat častěji, vždycky si to uvědomím, tak jako všechno, u čehož si uvědomíme danou hodnotu, až když nám to chybí, tak stejně tak to mám i s centropenkama, protože většině nám chybí, půjčujeme si je, hádáme se, kdo komu má půjčovat centropenku, s kterým člověkem z kapely sdílí. Máme problém s centropenkama, takže kdybyste nám vždycky donesli centropenku, tak mě dodáte sílu do života, stejně jako tady ta centropenka. Další věc, co tady mám, tak je tohle. Našel jsem to tady u Davida ve zkušebně, nevím, co to je, ale říkal jsem si, že by to bylo fajn jako nějaký prvek improvizace, kterou mám rád, ať už při tvorbě písniček, nebo na pódiu, nebo když jsem dělal divadlo, nebo při čemkoliv. Prostě myslím si, že tady tyhle ty spontánní věci obecně jsou super a tohle to třeba může být tank. Další, co tady mám, tak je kukla. Kdybych to vzal trošku kolem a kolem, tak celkově je to tvorba jako taková. Mám rád nějakou symboliku, ať už v textech nebo v našich videoklipech. Tohle to je takový prvek, jeden z mnoha a myslím si, že to je něco, co mě motivuje, abych to dělal dál a stejně rád, jako to dělám. Další věc se dalo jakoby docela odhadnout. Je to mikrofon, protože rád zpívám. Proč mikrofon? Protože se dobře tahá. Když jsem si vybíral, který nástroj chci tahat mezi koncertama, mikrofon pro mě byla jasná volba. Navíc mě to jde líp než třeba hra na saxofon. Navíc je malej, protože je to mikrofon a ne maxifon. To byl mikrofon. A poslední, není papírový sáček, ten tak nějak dokážu oželet, v životě. Je to sůl a pepř, protože rád vařím a vím, že to umím a holkám se to líbí. Mám rád korejskou kuchyň, mám rád italskou kuchyň
A navíc ještě 2 v jednom, rád hraju šachy, takže... Takže tohle bylo mých 10 věcí, které mě provází životem a který bych nerad oželel, protože by mě to zkomplikovalo situaci.